Takže my se teďka nacházíme na Sovici. To, co vidíte za námi, jsou pukové kopce, na kterých zrají úžasná vína. Ty vína tady jsou daleko déle než rod Lobkoviců, který tady už tady vlastně pěstuje vína 400 let. Jsem pyšný na to, že mohu z tohoto ikonické kopce vytvářet skvělá vína. Ti, kteří dělají víno v Čechách, jsou srdcaři, jinak to nejde dělat. Tak vezmeme kolegy na Mělníku, v Rudnici, tak to tak prostě je. Bez lidských rukou to už zkoušeli různě, ale bez těch lidských rukou se ve vinohradu neobejdete. Než nastane ta výroba vína, tak té předchází usilovná práce ve vinici, která vlastně nikdy nekončí. Když všichni zemědělci vlastně zazimují stroje, tak vinaři vyrážejí do vinic řezat. My vinaři tady v Čechách se všichni osobně známe, pomáháme si, když je potřeba, a samozřejmě pak společně i testujeme ty naše výrobky. Trošičku se štengurujeme samozřejmě, což k té práci patří, a je to vlastně takovýto koření té naší vinařské práce.